Invel Trevi Pačejofa uvolňují tady místo pro Václava Horna juniora a Jakuba Tulise s Peugeotem 309 GTI. A máme odstartováno. Dámy a pánové, start 39. Protože posádka Václav Horn junior a Jakub Tulis si vystačila s pouhými 18 body a stává se absolutním vítězem české trofeje rally pravidelnosti, co se týká letošního ročníku Invel Trevi Pačejof 2018. Zkrátka dobře přemožitelé došli a jejich největší soupeři i krásný hru na spíle je zvala dvakrát tolik. Tak pánové, velká gratulace. Tak Anco, tak jak jste jeli, jaký to bylo? Jelo se krásně, bylo nám trochu teplo, to asi všem. A vy máte třešní okno, to máte výhodu. Výbornou. Na čtvrtý rekonce jsme trochu skočili do louky, tak potom už jsme se uklidnili trochu. Ano, na tom dnešním sluníčku už jsme tady viděli rychle loukající Šáňa. Naštěstí tentokrát to netrefilo nikoho z nás. Tak, čtvrtá příčka, no pasovali jsme na skoro největší favorit.